Jo, skvělý, důležitá výhra a jdeme do Třince stavu 3-2, takže určitě důležitý. A to hodnocení zápasu, jak ho hodnotíš? Jo, skvěle, tak dobrý začátek, pak jsme trošku polevili, ale skvělý dvě třetiny, golman neskutečný Vilíček a napadalo nám to tam a pak jsme zodpovědně hráli po zbytek zápasu a zaslouženě vyhráli. A kopl vás ten parádní zákrok Vildy a potom ten první gol? Jo, určitě, tak Vilíček to tam neskutečně vyčáp a pak ten gol 1-0 nám strašně pomohl a hned jsme v zápěti dali druhý, takže jsme se trošku uklidnili a pak už jsme udávali ten promy. Do té třetí třetiny bylo důležité i tolik nepolevit v té aktivitě směrem do útoku? Jo, tak jsme si řekli, musíme hrát furt stejně, že to zatáhneme, protože Třinec to budeme se otevřít a ty šance si ještě vytvoříme a hráli jsme zodpovědně a k ničemu jsme nepustili. Velká euforie fanoušků, tak jak se tady to vnímali? Jo, skvělý, tak je to náš další hráč na hřišti a je to neskutečný je mít za zádama. Třinci v pátek vás čeká i šestý zápas série. Je to teďka hlavně jenom o té regeneraci v té přípravě? Jo, tak je to hlavně o hlavě, že jo, tak samozřejmě pojedeme za stavu 3-2, víme, co máme hrát, co pro to udělat a říkám, ten poslední krok je vždycky nejtěžší, ale my se na to dobře připravíme a zvládneme to. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.